Jsme v nejlepší oblasti na světě, v nejvíce bušířské oblasti na světě, v Moravském krase za Brnem. V jeho nejméně navštěvované oblasti Sloup, kde jsou nejvíce oklouzané cesty na světě, které člověku často připomínají zrcadlo, protože jsou tak oklouzané a vyleštěné, že se tam člověk jako zhlédne. Objeví se tam vlastně obraz jeho duše. Konkrétně sektor nad Poustevnou, což je taková příjemná jako chladící oblast, pod cestou Papalalulu od Zrobka s Přikrylem. Někteří lidi to mají tak, že se jim ta cesta hrozně líbila a když se dozvěděli příběh té cesty, tak se jim jako znusila. Což u mě jako právě jako naopak. Když jsem tu cestu přelezl po vlastním a říkal jsem to Asovi, tak on mi právě říkal příběh té cesty a u mě jako tím hrozně stoupla, protože mám rád jako to, jak život plyne, různé jako historky neordinární. A co jsem tak pochopil, tak jestli legendy mluví jako dobře a jestli jsem si to hlavně já dobře zapamatoval, tak název Papalalu vznikl tak, že se snad Drobek se svým parťákem nebo možná některý z jejich kamarádů vracel snad z některých hor, tuším, že z Holentálu, cestou nabrali nějakou stopařku. Asi musela být docela pěkná, to nevím, ale řekl bych, že musela podle toho příběhu. A nevím, jestli smluvené dopředu to určitě nebylo. A nevím, jestli bylo smluvené nějaké placení nebo nebylo, které nakonec neproběhlo. Každopádně, jak skončila jízda, tak vlastně tahle slečna oběma pánům, nebo možná jenom jednomu, udělala zkrátka takovou gratis prostě felaci. Prostě jim ho vykouřila. A takhle vznikl název té cesty Papalalulu. Takový jako hodně jinotajno, bych řekl, ale skvělý příběh podle mě. Co se to děje, Honzo? No nevím, klepu se už jako na zemi, asi to je z toho točení, nebo já nevím z čeho. Normálně se mi to děje jenom, když nastupu do nějakých kurevských cest jako v Adršpachu. Dobrý, tak jo. Tak vzduš. Tož začíná se takovouhle plotničkou, kde jsou jako občas jako pár stupů trošičku natření, ale dobrý chyty. Přejde člověk jako do takového vloubeníčka, kde cvakne vlastně první nít. Překují se přes takové bříško, které mi přijde takové hůře čitelné. Skoro, že jsem nedal žádný velký friend, bych si mohl odlehčit krásně. Potom je tam takové dobré místo, kde se člověk postaví, cvakne si další jištění a zase tam je jeden takový trošičku delší nebo hůře možná čitelný lehce nášah. Vyleze člověk vlastně do položeného a pak už to převalí podél travek, podél madel, je tam pár takových volnějších chytříků. K erární smyčce pod vrškem a následuje jako do les jako lehkým po pěkných chytech. Na člověka svítí sluníčko, pěkné lezení, fakt pěkné lezení, no. Rozhodl jsem se to dneska lézt zase po vlastním, protože to lezení jako po vlastním, o něm si spousta lidí myslí prostě, že to je prostě pičovina, lézt zajištěné cesty jako prostě po vlastním. Podle mě to zase taková jako blbost není, je to jako skvělý ozvláštění. Myslím si, že ta skála se tím, kdyby někdo chtěl vznést ten argument, že ta skála se tím ani zase tolik jako prostě neníčí. Je to taková hra trošičku jako s morálem. To jsem si tak jako vzal sebou. Asi si to budu brát častěji. Pecka, ty vole. Tuhle cestu jsem lezl po vlastním už předtím, někdy v létě, a tehdy jsem sebou neměl vůbec žádný háčky, ani vlastně jedničkové skoby. Ty jo, takové háčko braní. To jsem to dřív neměl vůbec, no. Ty jo, to je paráda. Já jsem jenom standardní friendy a mikrostopery, které jsem si jako tak různě dával. Hrozně jsem se v té cestě bál, trvalo mi to vylézt možná hodinu. Úplně mi umíraly prostě nohy a lítka, jak mi to prostě nachcávalo. A spousta lidí jako si myslela, že to je zase hrozná jako blbost, protože ta cesta od spoda jako vypadá, že tam jako něco bude založit, ale nebude to prostě žádná hitparáda, což se prostě potvrdilo. Ale nakonec jsem to prostě vylez, no dobrý, ale stalo to nějaké odhodlání. A dneska jsem si vlastně to vzal háčky na technické lezení a několik prostě jedničkových skop, které jsem samozřejmě nezatloukával prostě, jenom jsem je pokládal vlastně do tenkých spárek a zjistil jsem, že to je úplně prostě boží věc, že to prostě budu brát asi i do dalších takovýhle cest. Ty vole, paráda.
To neříkám na kameru, ale to je fakt paráda prostě. Jsem s tím úplně uměšený. Protože to perfektně drží a tahle cesta, ve které jsem se vybal dneska, byla fakt jako v podstatě jako na pohodičku, jako parádní věc. No. Ze začátku jsem si myslel, že tam dám nějaké friendy do spárky, což se nepodařilo, tak jsem dal jednoho tutového měděného stopra, pak jsem nedal nic, posoval jsem si tam háček. Výborná věc, prostě dáš háček, jako na lištu zasekneš, na expresku nějakou, ať ho prostě nevyblemcáš. A jak lezeš, tak se třeba posouváš jako na lepší a na lepší lištu. A pak to zase přišlo háček do relativně prostě dobré lišty. A nad tím zase jedničková skoba jen tak navolno položená do spárky, ale trochu jako na skrut, takže ti jako neprojede. A zase takové horší místo a odlez. A pak jsem se vlastně zohýbal k tomu hrotu, který jsem obazoval smyčkou. Když jsem to lezl poprvé, tak jsem to takhle vůbec jako nelezl. Do toho hrotu jsem doplachtil úplně vyšťavený, smyčku jsem za sebe serval a ještě nad sebou jsem to tam prostě šteloval, rád, že tam prostě něco mám. A teďka jsem to udělal tak, že jsem si nadlezl do madla, zohnul jsem se a ten hrot jsem šteloval vlastně jako ze zhybu. To je super. Cesta je ze 70. let a původně je hodnocená vlastně i v průvodci je v závorce napsáno 5A1. Takže vlastně jako technické lezení hákovačka a myslím si, že to je vlastně od toho prvního nitu je ten technický úsek, to A1. Potom si myslím, že už, no možná ještě zahákovali, co já vím, to nevím. Ale dneska je to krásná 6 prostě pluska, zajištěná pohoda a myslím si, že je skvělá i jako fakt pro ty šestkaře prostě, že jo, v Krasu najdeš hromadu cest, sedmiček, které rozhodně nejsou pro sedmičkáře, šestek, které prostě vůbec nejsou pro šestkaře, ale o téhle cestě bych to zrovna úplně netvrdil, no. Myslím si, že se jim může vylézt jako hafo lidí, no. Life is life. Na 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 na. Oh. Life is life. Myslím si, že v Krase jsou jako super cesty, které úplně jako vybízí k tomu, aby se to člověk zkusil po vlastním. Když začnu na Holštejně, kde jsme byli včera, takže jo, Kotašlova prostě varianta, Kotašlovka, narovnaný zbrojnož, to všechno bylo šlo les po vlastním, typicky noční spára, taky na Holštejně, možná i ta police s nějakýma obrovskýma dešníkama by šla a skoro v každé oblasti by se našlo těch cest hafo. A když jsme tady ve sloupu, tak určitě nejvíce láká Indie, nejoklouzanější prostě cesta v Krase, je to totální tobogán. Ale jsou tam maličké spárky, do kterých by se určitě něco dalo zakládat. Už jsem v tom teda jednou byl, ale neměl jsem jako odpovídající matroš a když jsem se tam klepal, já nevím, prostě v deseti, jako v nejtěžším místě nad zemí, tak se mi začalo všechno jako vycukávat právě, jako že jsem si jako založil špatný, nad tím jsem zakládal ještě lepší, založil jsem si ho a už jsem si říkal, jo, pohoda, jsem zachráněný, cvakl jsem lano do toho horního, vypadl mi ten prostě spodní, tak zase štělovačka toto do toho nachcávačka, protože nejsem jako zase tak dobrý lezec, abych to prostě vybombil jako na solo nebo s přehledem. Skončilo to tak, že jsem cvakl nít vedle sebe a šel jsem dolů. Jako no. A myslím si, že by bylo super, kdyby někdo vylezl hradní spáru, což je tuším 10 minus K po vlastním. Myslím si, že to by bylo jako skvělý. Jako no. Moc lidí to asi neláká, ale bylo by to fajn. No. We are the magic people. I can leave it in the air. Tož dober. Jo, můj dnešní výkon jako hrozně hodnotím jako dobrodružství, ale to spíše proto, že na mě míří nějaké kamery, co se týče té cesty, tak se mi to líbilo, bylo to super. Ale jako vyslovené dobrodružství bych si to asi pro sebe jako nepopsal. Hodně dobrodružství bylo, když jsem to lezl poprvé bez toho adekvátního vybavení. To fest. Takže dneska dobrý, ale předtím jsem se bál dost.